to Honza Jobánek, nejlepší domácí! Nejlepší! Já se nesadím, třeba si hledali ještě třetí, že mě ještě vzadu nebo u nás, ale taky já si hodně došlo a tady podrázka, co to nemohlo, za ten číslo 1 Pavel Boudný, tak ho kanudil. Pavlečký vítěz na střetí. Vypadá hodně vyčerpaný, letos za ten závod stál určitě hodně sil, přestože byl pasován do role jasného favorita. Zlomilo se to úplně tady v závěru, ve stoupání k hradu. Martinovi došly síly. Po celou trať jsem možná ze všech třech na tom byl nejhůř. Martin tahal hodně, střídali jsme se a zlomilo se to asi tady ve stoupání k hradu. Nádherný závod, tady ta trať se mě hrozně líbí a cením si ho hrozně moc, tady toho vítězství. Kolegové jsme se rozpudli. Zůstali jsme s Joberem spolu a dvakrát jsme se třikrát protočili. Já si to trošku ztratil, tak jsem to zkusil a jel jsem sám, až tady před tu odslovku před cíl a Jober, jak mě viděl, tak asi hodně sil a já už jsem tady nesmíl ani reagovat a dneska to lepší. Tak nakonec jsem rád, že jsem vůbec dojel třetí, protože mi dvojím výjezdu kluci ujeli a tam je strašně škráblo, jsem nebyl schopný pořádně zrychlit a myslím si, že určitě ty dva světové poháry za sebou s tím cestováním měli na to určitě nějaký vliv, protože ta regenerace nebyla taková, jaká by měla být, takže ani s tím třetím místem jsou za to teďka rád. Vítěz kategorie jednokolek získává pobyt u paní Šoperové v Rakousku. Gratulace absolutního vítěze Honzi Jobánka. Honza Jobánek, zvaný Čopr, v tom cyklistickém pelotonu. Pomalu, ale jistě. Loni druhý. A jak jsem říkal, při těch zprávách z trati, tak tahle trojka, která tam stojí na té bedně, tak se porvala o těch 10 000 korun českých. A Honza Jobánek ještě nějakých 200 metrů před cílovou páskou tomu nemohl uvěřit, ale šel do toho. Podle tréninkového deníku Jančiho Svorady to tam narval a těch posledních pár desítek metrů to tam napálil. A stá se vítězem časem 3:41,21. Samozřejmě nelze ten čas srovnávat s loňským časem Pavla Boudného. Ta trať byla zhruba o 2,5 km delší, přibyly tam nějaké technické pasáže, takže musíme srovnávat srovnatelné se srovnatelným. Ukažte ty peníze, chlapi, ať vám všichni závidí, ale myslím si, že kdo sedá do sedla svého bajku, nebo kdo vůbec se pohybuje ve sportu, ví, že jsou to těžce vydřený peníze. To číslo, které Robert vylosoval, je číslo 2833. Je to tady. Absolutní vítěz tomboly startovních čísel. Já tě poprosím, jestli se nám představíš. Schneider Jiří. Odkud jsi přijel, na jaký jezdí škole, můžeš to prozradit, protože lidi chcou vědět takové informace, takové ty zákulisní. Jsem z Kozlovíc, od Ustravy a jezdím na syntezi. Si chodí, bosonohy dítě, pozvete si chodí, bosonohy dítě, potřebuje sandály, jojo, jojo, potřebuje sandály, jojo, jojo, potřebuje sandály, jojo, jojo, potřebuje sandály, jojo, jojo. To se vy nevíse, kde se tady zalo, to se vy nevíse, proč se nezeptalo, polekalo by se, proč se nezeptalo, polekalo by se, potřebuje sandály.